Malá čajovna bez názvu v Lovosicích připravuje další zajímavé akce i nyní v zimním období. Společně s okrašlovacím kroužkem Lovosicka se čajovna zapojila do akce Expediční kamera. Bude to série několika outdoorových filmů, kdy v čajovně bude probíhat promítání a přednášky o outdoorových aktivitách. Další naši plánovanou věcí na měsíc únor je autorské čtení ústeckého spisovatele Josefa Formánka, autora několika knih Prsatý muž, Zloděj a zloděj příběhů, Zemřel jsem v sobotu, například napsal Létající jaguár, tak jsme předběžně domluveni, že by provedl autorské čtení v čajovně v Lovosicích, kde by bylo možnost si zakoupit jeho knihy, podiskutovat s ním a tak dále. Mezi další akce, které jsou lehce vzdálené, ne tak daleko, bude takzvané polabské putování za vínem, kde bychom rádi uskutečnili pochod podél Labe s vinnými zastávkami. To je taková novinka, kterou bychom chtěli letos v květnu, přibližně květen, konec května, počátku června. Další věcí bude pravidelné zúčastnění se festivalu pro Tibet a Valiky pro Tibet. To nás čeká v březnu, 10. března. A pak máme v neposlední řadě třeba říct, že nás čeká již brzo, a to 17. února, koncert kytarového dua Vlasák Vašáš, kdy v čajovně bez názvu zahrají Unplugged koncert.